Dobrý den, jmenuji se Lukáš Blažek a jsem ze společnosti Ronda Invest. Právě se nacházíme na střeše bytového domu u kampusu v Hradci Králové, který byl nedávno pořízen a rekonstruován z úvěru od naší společnosti. Ronda Invest poskytuje zajištěné úvěry podnikatelům a právnickým osobám. Nejvíce se zaměřujeme na financování developerů a obchodníků s nemovitostmi. Častým účelem je právě nákup, rekonstrukce a následný pronájem, což je ostatně případ i účelu pro tento bytový dům. Se mnou je tady nyní majitel tohoto krásně zrekonstruovaného domu, pan inženýr Radek Hončl. Dobrý den, pane Hončle. V oblasti nemovitostí podnikám od roku 2016 a tento objekt se mi podařilo zakoupit v aukci díky společnosti Ronda Invest. Tento dům byl 5 let neobývaný, potom po zakoupení se podařilo dům zrekonstruovat, respektive opravit a během 3/4 roku uvést do provozu s tím, že nyní je z 95% vyprodán. Původně jsem poptával bankovní domy, které mi bohužel nedokázaly garantovat finanční prostředky, které by mi dokázaly uvolnit na základě vyhrané dražby. Tak jsem poptal společnost Ronda Invest, která mi celý projekt mohla financovat, s tím, že nebyly požadovány žádné předprodeje ani žádné další garance. Tímto projekt byl jednodušší a pro mě manažersky velmi jednoduše zvládnutelný. Tento projekt byl zahájen v září roce 2018 a ukončen v září 2019. Současně během jednoho roku došlo k umoření veškerých finančních prostředků, které byly poskytnutou firmou Ronda Invest, na celý objekt. Objekt jako takový obsahuje 74 bytových jednotek, jednu komerční jednotku a celá stavba byla v podstatě dokončena úspěšně během plánovaného harmonogramu. Já jen doplním, že během splácení úvěru nedošlo k žádnému prodlení se splátkami a celý projekt byl veden velice profesionálně. Právě do podobných úvěrů zajištěných nemovitostí umožňujeme našim klientům investovat s ročním výnosem až 5,2% ročně a o částky 10 000 korun. Neváhejte tedy i vy vydělávat s Rondou.